No, hoši, to by bylo něco takového si postavit na zahradě, co? No, ty vogo, to není špatný nápad. Veď? Pravda, že zkusit to může. Tak jo? Tak jdeme na to. Tak. A tak. Přitáhnout. Tak. A je to. Tak ještě jednou. Lehce. A. To je materiál, tohle to taky. Hele, myslíš, že může tohle sloužit jako kolo? No, chtěl bych vidět, jak daleko by se to dojel. Hele, kdo tady nabíjí tu vrtačku? Já? No takhle budeš ale nabíjet dlouho. To musíš taky tohle někam strčit. Aha, jsem si říkal, že to je nějaký jednoduchý. Tak. Ty hele, připadá ti tohle jako rovnej dřez? Rovnej co? Dřez, ne? Se říká dřez přece. No, říká se řez, no, ale dobrý. Taky na tohle stačí kovercák. Sleduj. Než tomu dál. To je vedro. Co tady teda použijem jako nějaký koleje? Já bych vzal tohleto. Hele, to je dobrý, to už mají hřebíky, to jenom zapíchneš a nemusíš řešit ani pražce. To jo, to je šikovný. Tady těm tě potom žahnu po zádech a zase budeš něco vymýšlet. A víš, že já se tím taky můžu vyprdnout. Já se tady snažím, vymýšlím to a ty na mě akorát řveš, že to nefunguje. No a co mám asi řvát, když to nefunguje? No nevím. To se nebudu řvát, že to funguje, když to nefunguje. No já furt. Tak jdeme vyrábět. Tak. A zabornout. Hele, víš co, tak ještě potřebujeme? Rozchod. A k čemu nám pomůže něčí rozchod? Ale ne, jako šířka těch kolejí. To fakt. Musíme se zeptat na dílně, jak to vyrábějí vlastně. Hoši, chcem se zeptat, jaký bude mít rozchod? Určitě tvrdý. Jo. Všechny rozchody jsou tvrdý. A nejhorší je, když ti pak řekne, že chce zůstat kamarádka. Ale ne, myslíme kolejí, rozchod kolejí. No to už je jedno, či to je. Ne, ale jaký budou mít ty vagóny mezi sebou. Ale ne, jaký bude mít prostě kola od vagónu, jak budou daleko od sebe. Tak to uděláme podle tohohle. Šířka tohohle znamená šířka kolejí. Výborně, to nám stačí. Takže šířka nákladáček. Tak. Hoši, tohle přece nemůže fungovat. Tohle přece nemůže nikam jet. To zkoušíme. A se rád. Tak co, všichni na místě? Jo. Tak jo. Tak.
Další porucha. Pokus číslo 2. Hej logo, to byla teda jízda. Hoší, jste tomu dali. Saura, je vlak schopný jízdy? Ten určitě. Ta mašina by možná byla, ten vagon. Vidíme. Tak. No, tam ujíždí. Pokus číslo 2. Hoši, vyprdneme se na to a uklidíme to tady a někdy se projedeme normálním, ten aspoň nevykolaluje na první zatáčce.